děti, poslouchejte, co vám teď budu vyprávět. Jeden malý chlapeček nesl tatínkovi do lesa oběd. Nechal košík s jídlem na pařezu a dal se do sbírání borůvek. Najednou přiletěla vrána, slétla ke košíku, hup a chňap a ukradla z košíku krajíc chleba s tvarohem. Krá, krá, to bude pochutnáníčko. Šikovně jsem to sebrala. Ať si táta sežene něco k jídlu sám. Že krásce nemá. A mám se já, vrána, namáhat schánět v lese něco k jídlu? Chlapeček tam nechal košík. Mohla jsem si myslet, že je to oběd pro mě, ne? Tak jsem si ho vzala. A proč sem do lesa ti lidé vůbec chodí? Dělají tady jen hluk a rámus. Kopou pachezy. To je pořád bum, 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 až se to v lese všechno třese. A konečně ten kluk si měl košík hlídat a nejíst borůvky. Velký krajíc a tlustě namazaný tvarohem. Z které strany začít? Krá, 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 krá. To je krásná vůně. Lišák po ní stůně. Ten krajíc s tvarohem musí být můj. Stůj, co stůj. Už chvíli poslouchám, kdo si to tu zpívá. Krásná paní Vráno, přeji dobré ráno. Lekla jsem se vás, pane. Co chcete? Snad ne můj oběd. Ale co vás napadá? Jak by mě mohl zajímat váš oběd, když poslouchám váš hlas? Je tak líbezný. Dovolte mi přiblížit se, abych váš hlas slyšel hodně zblízka. Nepřibližujte se sem. Pohleďte, jaký mám zobák. Je jako sekyrka. Krásný je váš zobák. A ještě krásnější je hlas, který z něho vychází. Což vám to dosud nikdo neřekl? A nikdo vám váš hlas nepochválil? Ne, nikdo. Obyčejně říkají, že krákám. To mám radost, že se vám můj hlas líbí. Málo kdo tomu rozumí a leckdo tu krásu nechápe. Váš zpěv zní překrásně, jako když v něm bouře rachotí. No, já sama raději poslouchám Slavíka. Zpěv Slavíka je pouhé pípání a hvízdání. Váš hlas má sílu. Rád bych vás slyšel zpívat. Zaspívejte. Ano, zaspívám. Váš zájem o můj zpěv mě těší. Poslechněte si tuto mou píseň. Krákorala vrána, krákorala, krákorala. Z krajíce chleba se radovala, z krajíce chleba se radovala. Velmi dobře, nádherně, ale... Něco se vám nelíbilo? Zpíváte překrásně, ale viděl jsem lepší zpěváky. Otočili se zády, hlavu naklonili na stranu, oko přimhouřili. I to dovedu. Otočím se, zamouřím jedno oko, druhým se podívám takhle nahoru, hlavu nakloním a zaspívám. Krákorala vrána, krákorala, krákorala. Z krajíce chleba se radovala, z krajíce chleba se radovala. Bylo to mnohem lepší, ale myslím, že byste nedovedla zamouřit obě oči, hlavu zdvihnout vzhůru a tak zpívat. To dovedu, jen dávejte pozor. Hlavu mám nahoru, teď zavírám obě oči a budu zpívat. Obě oči zavřené? Zpívejte, zpívejte. Krákorala vrána, krákorala, krákorala.
krajice chleba se radovala, z krajice chleba se radovala. No, co tomu říkáte? Kde je? Proč se ztratil? A co? Dám se do oběda. Kde je můj krajíc? On mi ho vzal, když jsem zpívala a když jsem se nedívala. Kradl. Jsem bez oběda. Kradl. Nešlo mu o můj zpěv, ale o můj krajíc. Krást se nesmí. On mě okradl. Krást se nesmí. Krást se nesmí. Krást se nesmí. Krá, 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 krá. Tak to vidíte, děti. Vrána křičí, že krást se nesmí a přitom sama okradla malého chlapečka. Vy ale určitě všichni víte, že kdo něco ukradne, ten špatně dopadne. No a v téhle naší bajce nakonec zloděj okradl zloděje. Tak se mějte hezky a nezapomeňte, že krást se nesmí. Naschledanou!